Ahoj, vítejte do dnešního videa, ve kterém bych vám chtěla vysvětlit, proč určitě nedělat vícestránkový prezentace a portfolio ve Photoshopu, ale naopak využít tomu lepší programy, ušetřit tím spoustu času a hlavně zefektivnit celý ten proces. Tak pojďme na to. V průběhu studia jsem si všimla, že spousta mých spolužáků ke tvorbě portfolií využívá jenom Photoshop. To je podle mě úplný nesmysl, protože tím ztrácí strašně moc času, není to vůbec efektivní a přichází o příležitost pracovat s tím portfoliem v průběhu té tvorby a měnit tak i prvky, které se vám tam pravidelně opakují. Mluvím tím o uspořádání záhlaví, zápatí, pozice čísla stránek, nějaké písmo nadpisů a podobné prvky, které často jakoby je těžký dobře rozložit nebo dobře rozvrhnout už na začátku tvorby celého toho vícestránkového dokumentu. Jsou tomu mnohem lepší programy, často se používají pro tvorbu knih a časopisů. Je to nejznámější InDesign a taková novější varianta Affinity Publisher, který používám právě já. No a já bych vám dneska chtěla vysvětlit základní principy, proč je to tak skvělý využívat tyhle programy, jak moc vám to může usnadnit práci a proč je to vhodný právě i pro naše architektonické portfolia typu bakalářka, diplomka, případně později i prezentace pro klienty, na kterých to potom často používám právě já. Jak už jsem zmínila, tak nejvyužívanější programy pro tuhle práci je právě InDesign a Affinity Publisher. Affinity Publisher je novější program a je to vlastně kopie InDesignu, takže i to rozvržení a celá funkčnost toho programu je vlastně identická od InDesignu, takže to, co budu dneska vysvětlovat, můžete použít úplně na oba programy. Základní rozvržení těchto programů vychází třeba z Photoshopu nebo z dalších grafických programů, kdy uprostřed máte právě to, co potřebujete nejvíc vidět, to znamená výkres. V tomto případě můžete vidět klidně i dva výkresy vedle sebe, v případě oboustranného portfolia, což je skvělý, protože vidíte, jestli vám ta grafika správně navazuje, jak to vedle sebe vypadá, jestli vám nějaké linky, co třeba potřebujete, aby vám procházely skrz ty obě stránky, tak jestli hezky navazují. Vlevo potom máte náhled všech těch stránek a nad tím šablony. K těm se vrátím trochu později. A úplně vlevo na okraji máte takové nejčastěji používané nástroje, to znamená úplně stejně jako v těch právě grafických programech typu Photoshop, tak jsou tam různé tvary, výběry, texty a podobně. V pravé straně potom je část vrstev, barev, nějaká historie a podobně. Tam vlastně si můžete dost hrát s tím, co se vám tam všechno zobrazí podle toho, na čem pracujete a co nejvíc využíváte. A nahoře klasicky jsou nějaké další doplňkové nástroje, nastavení a všechno, jako, co potřebujete v těch programech potom ještě mít a donastavit. Jako první bych chtěla mluvit o celkové přehlednosti a orientaci v tom souboru, v tom portfoliu, který právě tvoříte. Pokud ve Photoshopu tvoříte stránku po stránce, tak nikdy nebudete mít nadhled nad svým tím portfoliem, jedině když si ho vytisknete samozřejmě a potom poskládáte doma, což ale není jako moc efektivní, zvlášť když něco děláte na poslední chvíli. Ale tyhle programy vám právě umožňují vidět to portfolio, hezky si ho procházet už v průběhu té tvorby, různě prohazovat stránky, aniž bych vám to prostě zabralo nějak moc času a nějak zkomplikovalo celou tu tvorbu. Funguje to potom tak, že si do toho InDesignu potom nahráváte už hotové grafiky, které se předtím třeba nějak trošku poupravily ještě ve Photoshopu. Je to kvůli tomu, že tyhle programy prostě nejsou primárně určený pro to, abyste tam upravovali nějak jako komplikovaněji ty jednotlivé obrázky, půdorysy a podobně. Je to dobrý právě pro to rozvržení na těch stránkách, pro tvorbu právě toho portfolia, ne samotné grafiky. Tu je potom dobrý si právě dělat v tom Photoshopu, případně Illustratoru. A velkou výhodou právě je, že tyhle programy spolu pracují, respektive spolupracují, to znamená, když si ve Photoshopu uložíte soubor do klasického souboru PSD, tak ho potom můžete naimportovat do InDesignu a kdykoliv ještě upravíte ten původní soubor, tak se vám to vždycky automaticky zaktualizuje a nemusíte to teda hlídat, nemusíte to tam znova vkládat a můžete si teda to portfolio tvořit vlastně už v průběhu té tvorby a nahrát si tam třeba teprve rozpracovaný nějaký výkresy a postupně se k ním vracet až podle toho, jak budete stíhat. Co je určitě dobrý zmínit, tak když vkládáte tyhle komplikovanější obrazy právě do toho InDesignu nebo Affinity Publisheru, tak se dá nastavit, v jaké kvalitě se vám budou při té práci zobrazovat. To je určitě super, pokud máte několika stránkový to portfolio, tak se vám potom může stát, že to je trošku pomalejší, než se to všechno načte, než se vůbec dostanete z nějaké stránky na jinou, než tam něco posunete. A
Tohle je vyřešený tím, že si nastavíte nižší kvalitu toho zobrazení, takže všechno je svěžnější a pokud potom budete potřebovat něco extrémně zarovnat už s tou vloženou grafikou, tak si to zase na chvilku přepnete na to kvalitnější zobrazení. Potom při exportu se vám to samozřejmě načte všechno v té kvalitě, kterou tam máte originálně vloženou, nejenom v té náhledové. Další částí, o kterých chci mluvit, jsou právě šablony, které už jsem tak trošku nakousla nebo zmiňovala. Šablony jsou úplně skvělá věc, využívají se samozřejmě ve více programech, třeba ve Wordu to můžete znát jako zápatí a záhlaví, což je taková vlastně trošku část těch šablon. V těchto programech to funguje tak, že si do těch šablon můžete vytvořit právě to záhlaví, zápatí, respektive jakýkoliv ty prvky, které chcete, aby se vám opakovaly na více těch stránkách. Typicky je to číslo stránky, pak nějaký nadpis hlavní, nějaké třeba čáry, rámečky, třeba severky. Těch šablon si můžete vytvořit několik, takže já jsem si třeba v diplomce vytvořila šablonu pro část analýzy, pro část předdiplomu, diplomu, potom technické části. A díky tomu jsem to nemusela potom na každé té stránce psát, nemusela jsem si hlídat, jestli to je správně zarovnaný. A naopak, když jsem potom zpětně chtěla ještě trošku něco poposouvat, chtěla jsem třeba změnit to písmo v tom záhlaví nebo barvu nebo něco, tak jsem se k tomu mohla kdykoliv jednoduše vrátit, změnit to jenom v té šabloně a automaticky se mi to změnilo na všech těch stránkách, na kterých jsem tu šablonu aplikovala. V těch šablonách si potom můžete vytvořit i pomocní čáry, které se vám zobrazí potom automaticky na všech těch výkresech. Samozřejmě se nevytisknou, když je tam nenakreslíte vyloženě jako čáru. A můžete s těma pomocníma čárama pracovat při tom, když chcete zarovnávat nějaký nadpisy, nějaký obrázky. Budete tam mít samozřejmě vytvořený okraj nějak. A tohle všechno je skvělý využít, protože vám to strašně usnadní tu práci a pomůže vám to vytvořit to portfolio hezky takový harmonický, ve stejném stylu, hezky stejně zarovnaný a nemusíte se bát, že budete listovat, listovat a najednou uvidíte, že tady jsou 2 cm a tady jenom jeden a bude vás to strašně štvát, protože spoustu takových lidí prostě, který by to nepřežil a ani to podle mě do takových prací nepatří, takový velký výchylky. Podle mě by to mělo vypadat trošku na úrovni a právě toto vám tu práci strašně usnadní. Třetí část, o které bych chtěla mluvit, je písmo. Jako ve Wordu například si můžete i tady vytvářet různé, nevím, jak se to správně říká, budeme tomu třeba říkat rodiny písem, to znamená nadpis 1, nadpis 2, odstavec, popisky. A tady těm rodinám můžete udávat nastavení, které potom kdykoliv zpětně můžete měnit. To znamená, dáte si, že třeba všechny nadpisy, respektive texty, které vytvoříte jako nadpis 1 třeba, tak všechny tyhle nadpisy budou mít třeba takovou barvu, budou mít takovou velikost, takový typ písma, takový členění. A když se zpětně budete k tomu chtít vrátit, trošinku třeba poupravit nějaký barvy, budete to chtít ještě nějak s něčím sladit, tak se k tomu prostě můžete jednoduše vrátit. Všechno se vám to zaktualizuje na všech těch textových blocích, kde máte nastavený, že to je právě třeba ten nadpis 1 nebo ten odstavec. Je to skvělý v tom, že zase máte tu portfolio sjednocený a nemusíte si potom hlídat, jestli se u každého textu nastavili správně velikost, správně nějaký člení a podobné věci. Tyhle rodiny písem můžete nastavovat nezávisle na šablonách a mám takový dojem, že dokonce můžete převádět i ze souboru na soubor, takže si tam potom můžete vytvořit nějaký prostě svůj styl písma nebo něčeho podobného a využívat to na všechny své projekty, aniž byste to museli vytvářet vždycky znova nebo otvírat starý soubor a přepisovat ho. Čtvrtou sekcí, kterou bych ráda zmínila, ale nevím, jak ji pořádně nazvat, jsou komplikovanější výkresy. Je to o tom, že jakoukoliv grafiku vy tam vložíte do toho InDesignu nebo Affinity Publisheru, tak ji můžete upravovat a ona se vám automaticky zaktualizuje. Je to super v tom, když máte třeba půdorys a vložíte ho v portfoliu na více stránek, pokaždé tam chcete vysvětlit něco jiného, něco tam třeba vytáhnout, zdůraznit a podobně, tak ho tam vlastně vložíte jenom jako jednou a když se vám ten zdrojový soubor nějakým způsobem upraví, přeuloží, tak se vám to automaticky zaktualizuje, když vy potom ten soubor toho vašeho portfolia otevřete. Takže vám to strašně usnadňuje práci, nemusíte hlídat, jestli jste to už upravili všude, jestli to máte všude aktuální a podobně. Kdybyste to totiž dělali ve Photoshopu, tak musíte každou tu stránku otevřít zvlášť, pohlídat si to, překopírovat si to, případně udělat tu úpravu všude a to je strašně zdlouhavý, otravný. A když děláte opravdu nějaký komplikovanější portfolio o třeba 30 stránkách nebo 50 a podobně, nebo co, i při 5 se vám to prostě může hodit, tak je ten čas, který tím ušetříte, strašně znát a můžete ho investovat do něčeho úplně jiného.
No a posledním bodem, o kterém chci mluvit, je export. Tím, že máte celý to portfolio hezky v jednom programu, seřazený tak, jak potřebujete, tak se nemusíte bát, že se vám nějaký stránky popřehází, kdybyste jako ty stránky skládali v nějakým externím programu. Takže takhle máte hezky seřazený správně, vyberete si, v jaké kvalitě to chcete vyexportovat, do jakého formátu to chcete vyexportovat a je to celý mnohem jednodušší a příjemnější. Pochopitelně, kdybyste potřebovali vyexportovat jenom jednu stránku nebo určitou selekci stránek, tak to je taky možný. Jelikož je tvorba portfolia poměrně náročný proces, který může ovlivnit nejenom tu výslednou známku, ale hlavně celkový vnímání té vaší práce, tak každá ta minuta, kterou takhle ušetříte tím, že použijete ty správné nástroje a programy, můžete využít právě do vylepšování toho samotného portfolia, do té vaší práce, případně si potom ty ušetřené minuty využít úplně jinak, odpočinout si a užívat si ten dobrý pocit z dobře vykonané práce. Já osobně tyhle programy používám teď i pro tvorbu prezentací pro moje klienty, kde i pro mě samotnou skvělý vidět ten projekt malinko z nadhledu, jak vypadá vlastně v celku, jak to celkově působí, jak je to všechno sladěný, aby každá vizualizace nebyla třeba úplně jinak barevně naladěná, nebo aby ta grafika hezky navazovala a celý to působilo sjednoceněji. Mám tam samozřejmě vytvořený nějaký šablony třeba pro poslední stránky v těch prezentacích i pro nějaký úvodní a tak. Takže mi to potom zjednodušuje ten proces a nějakým způsobem sjednocuje i všechny ty projekty, které já jakoby generuju napříč klienty. Tutoriálu pro tyhle programy je na YouTube několik. Každopádně já bych si v několika následujících videích chtěla zaměřit právě na to architektonické portfolio. Chtěla bych vám ukázat nějaké moje práce, moje projekty, proč jsem je třeba nějak měnila, ukázat vám, jaký nástroje na to používám, jaký rozvržení a podobně. Pokud byste měli nějaké otázky k architektonickému portfoliu, případně k diplomce, kterou jsem vám ukazovala v minulém videu, tak se nezapomeňte zeptat, abych to mohla zahrnout právě v následujících videích. Nezapomeňte mě sledovat, dát mi zpětnou vazbu a já se na vás budu těšit zase příště. Ahoj!